Ahoj, mé jméno je Honza Červenka, vítáme vás na dalším dílu podcastu první vysílání z Dakaru 2024. Jsem tady s týmem Orlen MP Sports, i Pokár ještě se sluší dodat, že? A samozřejmě nemůže být nikdo jiným prvním hostem než Martin Prokop. Ahoj Honzo, ahoj fanoušci posluchači, jsem rád, že po roce obnovujeme naši novou tradici a to jsou pravidelné podcasty, nejen se mnou, ale se všema okolo našeho týmu. Auto se zdá být ve formě, Martin vypadá spokojeně, každopádně zítra už se začíná na ostro a jdeme prolog. Co od něj máš čekat? Tak prolog už teďka ty poslední roky bývá docela pořádnej, není to žádná smyšlená tady zkouška mezi nějakýma kuželama, takže vypadá to, že nás pošlou do dun, že nás pošlou i navigačně prostě do složitější území.